Dobrý den, zdraví vás Beránek. Vidíte, jak je nadšený a těší se. Takže nezbývá nic jiného, než abych se pustil do dalšího videa. Beránek se směje, já taky. A nevím úplně jistě, jestli toto téma není už nadbytečné. Ale pravda je taková, že stále dokola slyším, neřekl byste nám něco o Stodolových, setkal jste se s Jaroslavem Stodolou, víte něco o tom, co se tam odehrálo, nemohl byste nám natočit, říct, co si o tom myslíte, jak na vás Stodola zapůsobil. A já si říkám, že jsem u tohoto tématu strávil už hodně času. Ale jak je vidět, tak asi to není dostatečné, protože Stodolovi prostě hýbou stále části veřejnosti. Stodolovi jsou stále zajímaví, nedivím se. A musím říci, že jsem si opravdu myslel, že už na toto téma nebudu nikdy nic víc říkat, protože jsem toho řekl, namluvil opravdu mraky. Ale jestliže tady toto téma pořád rezonuje a pořád se teda někdo ptá a pořád by někdo chtěl aspoň pár slov, tak dnešní video ještě dám znova ke Stodolovým. Myslím si, že lehce všichni dohledáte na toto téma mraky informací. Na druhou stranu vím, že občas čtu, že by bylo dobré, abych na začátku videa aspoň trošku přiblížil, o co jde. Zrovna v tomto případu si myslím, že to třeba není, ale shrneme to. Je to případ manželů, kteří ve své době byli nejpropíranější v této zemi, kteří byli zatčeni až potom, co zemřelo několik lidí, kteří byli zatčeni až potom, kdy i přežili někteří lidé, kteří byli jednoznačně usvědčeni, kteří se přiznali, kteří byli odsouzeni oba dva na doživotí, přestože to tak být nemuselo, ale jasný je to, že jaký jiný asi trest za tu spouč, kterou oni teda napáchali. Nutno dodat, že tady s tímto případem se váže hodně zajímavé to, že byli zatčeni vlastně kvůli Stodolovým další lidé, kteří nic neudělali, byli nevinní a přesto prostě seděli ve vazbě. Jejich tvrzení, že s tím nemá nic společného, nikoho nezajímalo. Bohužel státní zástupkyně, která tento případ dozorovala, tak ta jako proslula tím, že tvrdila takový nesmysly, jako že když už jsme se dostali do té fáze, kdy Stodolovi už byli ve vězení a už byli ve vazbě a už byli ve fázi, kdy se oni přiznávali, tak souběžně se Stodolovými seděli ve vězení další dva lidé, žena s mužem, kteří byli obviněni z toho samého, co udělali Stodolovi. A místo toho, aby je prostě propustili, tak paní státní zástupkyně prostě řekla, že to, že se Stodolovi přiznávají, ještě neznamená, že ti druzí jsou nevinní. No tak je nechala sedět v té vazbě všechny. Je to prostě fakt pro normálního člověka nepochopitelné, ale bohužel tímto způsobem se tady pracovalo. Doufejme, že to není tak, že se tak pracuje i dnes, jo. Ale víme, že prostě těch podivných rozhodnutí a těch podivných jako zadržení a odsuzování jsou prostě mraky. V případu, o kterém se bavíme my, tedy manželé Stodolovi, tam je až fakt zvláštní, že policie vyhodnocovala stále mrtvé lidi jako sebevraždy, že se nedali ti kriminalisté žádnou práci s tím, zkusit zjistit něco víc. Jo. Prostě přišli, našli člověka, který byl sám doma, nejevil známky života
A oni prostě řekli, jo, jasná sebevražda, odchod. Přišel doktor, ten to potvrdil, jako, fakt takovou zvláštní. Když jsem se o tom s Jaroslavem Svobodou bavil, tak on říkal, víš, jako já jsem se s tím moc nepáral, že jo, tak nějakou trošku zkušenost jsem měl, věděl jsem, jak by to asi mělo vypadat, no tak jsem to tak nějak narafičil. Jo, je to skutečně zvláštní, když si vezmete, kolik lidí zemřelo jako šlendriánem policie a bohužel, jako tam z mého pohledu, když jsem o tom mluvil později s nějakými policisty, tak oni říkali, tak tam je to jasný, že jo, víš co, říkají, hele, to prostě policajti tam to vykašlali, starý lidi, prostě nikoho nezajímají, na starý lidi u nich kašlou, jako dneska to tak je, bohužel, nikdo se o to moc nezajímá, nepátrá, nepídí, jak to bylo, nebylo, jo, prostě mají vyřešený případ, nemusí nic dělat. No, nedávno jsem mluvil s jedním plukovníkem, který mi říká, víš, jako, ono je to těžký, jo. Kdysi, když se pracovalo u policie, tak ten policista fakt musel makat na tom případu. Jo. Dneska je to tak jako nejjednodušší, co se dělá, je to, že se čeká, až odposlechy něco vyhodí. Jo. Takže odposloucháváme mraky lidí, na který máme povolení odposlouchat. Jenomže paralelně s tím souběžně vlastně odposloucháváme mraky lidí, na který povolení nemáme. No protože ti lidé prostě telefonují všude možně s kým. Dneska jsou ty kontakty obrovský, lidi se prostě baví po telefonech, lidi prostě používají sociální sítě a to všechno se dneska kontroluje. Takže se vlastně čeká, až někde vypadne něco z tohohle toho. A pak jsou tady stále udavači, kteří donášejí informace, kde zíráš, kde oni ti přinesou věci, které by tě ani nenapadly, často si vymýšlej, jo, ale často prostě z toho vypadne něco, co je zajímavé. Takže ta policie dneska jako spočívá, jako její práce spočívá v drtivé většině na tom, že prostě se zase až tak moc vlastně nepracuje. A kdyby ti hoši, kteří dneska jako pracují u policie, pracovali před 30-40 lety, kdy se fakt jako muselo makat, tak by toho nevyšetřili jako prostě opravdu moc, dopadlo by to tragicky. Ale to už jsem trošku odběhnul. Jo. Pravda je taková, že skutečně u těch Stodolových je zarážející, že prostě na tak malinkým okruhu v tak malinkým jako prostředí vlastně umírali lidi jeden za druhým a prostě byla to samá sebevražda, že jo? Bylo to samý takový jako fakt podivný. A Jaroslav Stodola je zajímavý z toho hlediska, že jsem se s ním osobně viděl, spolu jsme několikrát mluvili, spolu jsme několikrát tu věc prodiskutovávali, bavili jsme se o tom, jak to probíhalo, neprobíhalo. On to říkal úplně jednoznačně. Jo. Všichni dneska víte, že Stodolovi mají oba dva doživotí. Všichni víte, nebo kdo se o ten případ zajímáte, tak víte, co se tam odehrálo, jak to bylo. Nemá cenu vyjmenovávat jednotlivé případy, jednotlivé prostě útoky, pojmenovávat lidi, jmenovat je, kdo je kdo. To je prostě zbytečný. Podstata u Stodolu je v tom, že prostě bylo možné, aby oni zlikvidovali takovou část lidí. A přestože už i dokonce potom ten útok někdo přežil, že jo, jak se zase zjistíte lehce, tak i tak jako to trvalo. Jo. A pravda je, že policie prostě tak nějak trošku pátrala, tak zatkla jednu skupinu pachatelů, prostě chlapy, kluky, kteří jeli autem okolo někde, tak je strčili do vazby a nebavili se s nima, že jo. Potom sebrali druhou skupinu, toho chlapíka se slečnou, to byl pár, který prostě sebrali a strčili je tam a to samý. A dál se s nima nezabývali, prostě ano, my máme pachatele. Víte, takovým tím způsobem, jak se to prostě dřív dělalo, chytil se někdo, a teď ho tam, ano, on to odpovídalo, mohl by to být on, a teď to na něj napasujeme. Prostě napasujeme všechno, co máme, a to, co nesedí, tak se budeme tvářit, že tam není. A tímhle tím způsobem prostě můžete de facto dostat do vězení každýho. To je strašně jednoduchý. Jo, tady strašně rád připomínám příběh Slámy, že jo, který dostal nakonec do životí, dneska už nežije, a ten přepadl v Praze opravdu ty nejstarší lidi,
A místo něj seděl ve vězení přes půl roku Pavlíček, který s těma opravdu vraždama a s těma přepadačkama a s tím mordování těch lidí a s tím prostě opravdu brutálním zjišťováním, kde mají peníze, jo, kde Sláma ty lidi mučil, jako opravdu stařečký lidi, jako jo, kde on je tam mučil a chtěl od nich vědět, jsou ty peníze, tak ten Pavlíček s tím neměl nic společného, nic prostě neudělal. A prostě, když se přiznával k tomu všemu, co dělal ten Sláma, no tak se přiznával, protože ho někdo mučil, že ho k tomu někdo donutil. A samozřejmě tragédie je, že se nikomu za to nic nestane. Policie řekne, kdyby se nepřiznal, tak byste nepřiznal, to je jeho věc, státní zástupci řeknou to samý, jo, my za to nemůžeme, že on se přiznal, no proč on by se přiznával k něčemu, co neudělal. A u Stodolu, to je taková paralela s tím, tam prostě seděli místo Stodolových, seděli ve vazbě další lidi a kdyby Dana Stodolová nevyrazila do jižních Čech sama na akci, kde se tam prostě vloudila do domu, začala tam vykládat něco, že je oběť povodní a že by chtěla pomoct a pak tam sama spáchala trestný čin, kde ona byla vlastně polapena, kde ona byla usvědčena, kde ona byla tím člověkem, který v tomto páru těch manželů Stodolových byl ten, který byl vlastně chycen a kdo, jak se říká, udělal chybu, tak vlastně místo Stodolových mohli být ve vězení nevinní lidé. A potom, když teda už Danu Stodolovou zatkli, protože ona opravdu udělala úplnou blbost, jo? Takže samozřejmě, aby jsme si rozuměli, dobře jí tak, dobře jim tak, jo, je to správný, dopadlo to nakonec výborně, ale znova opakuju, místo Stodolových prostě ve vězení seděli nevinní lidi. A teď někdo zase začne vykřikovat, vy nevíte, že neseděli ve vězení, že byli ve vazbě. No ujišťuji vás, že vazba je často horší než to vězení. Ujišťuji vás, že vazba je často mnohem horší než výkon trestu. Vazba je obrovský, obrovský omezení člověka. Vazba je to, kdy ten člověk najednou z normálního běžného života se dostane zavřený do nějaký nory, opravdu do celičky, která je malinká. Většinou tyhle ty lidi, když mají, právě jsou zavřený za takovýhle skutky, za který byly ty Stodolovi, tak nejsou na nějaký volný vazbě, že by tam jak pobíhali. Ale ono, i volná vazba je nechutnost. Prostě jste omezený na svobodě, najednou je všechno jinak. A teď s tím vědomím, že tam jste s tím, že jste nic neudělali. Zkuste si to jenom představit. Je to něco šíleného. U toho Pavlíčka speciálně si vemte, že on se prostě začal přiznávat k tomu, co neudělal. Sakra, proč asi, že? A takhle bychom mohli pokračovat. Ale bavíme se tady o Stodolových, takže Jaroslav Stodola mi říkal úplně jednoznačně. Já tady znova zdůrazňuji, proč, jako já o těch Stodolových znova mluvím. Mluvím o Stodolových proto, protože s tím Jaroslavem Stodolou jsem měl tu možnost o tom mluvit. Takže proto o tom zase mluvím já, protože jenom chci tady popsat ty motivy. Jaroslav Stodola říkal jednoznačně, říkal Jirko, já jsem tu Danu tak miloval, že já jsem byl ochotný pro ní udělat všechno. A ona, jí nezajímalo nic, jí zajímalo jenom peníze, peníze, peníze. Jenom se mnou manipulovala, pořád mě tlačila do všeho možného. No a skončilo to tím, že jsme prostě začali obcházet sousedy a začali jsme je obírat, co měli, no a prostě naaranžovali jsme to jako sebevraždy. A jako teď mi popisoval jednotlivý ty případy, já nechci zabíhat úplně do podrobností, ale když on prostě říká, ano, my jsme tam přišli, jo, ona mi řekne, hlídej ho, tak já jsem ho hlídal, jo, teď ona to tam všechno probíhala, já jsem říkal, tak nám řekněte, kde ty peníze jsou, bude to jednodušší, my vám nic neuděláme, sebereme se, odejdeme, no, potom, když jsme to tam prohledali, já jsem hlídal vlastně teda toho člověka, tak Dana to proběhla, říká, no, tak už to máš, a to znamenalo, už to máš, jestli už jsem ho zlikvidoval, jestli už jsem to udělal, no, tak já jsem to teda udělal, jo, narafičil jsem to, aby to vypadalo jako sebevražda, no a ona čapla peníze a byla pryč. A já, než jsem se rozkoukal, tak jsem tam byl vždycky sám. A ona všechno, co tam sebrala, tak se prostě sebrala tím, co sebrala a zmizela. Omlouvám se, že se nad tím usmívám, ale to už je tak, jo, prostě ten černej opravdu morbidní, až někde za hranou humor, jako tam probíhá, tam se dějou věci, kdy ti lidé vykládají zážitky, nad kterými se ti slušní lidé budou pohoršovat. Já tomu rozumím, ale chci říct, že
tenhle stát mě převychovával tím, že mě držel mezi těmito nejhoršími z nejhorších, dá se říct, jestli takhle můžeme říct, nejhoršími z nejhorších, a tím mě převychovával, abych se naučil tomu, jak se mám chovat. Zase dělám si z toho legraci. Je to drsný, ale takhle to přesně je. Takže Jaroslav Strula říká, víš, jako já bych to vlastně nikdy neudělal. Zase můžete říct, ano, to všichni říkají, že by to nikdy neudělali. Víte, ale u toho Stodoly to tak fakt vypadá. Stodola je takovej prostě jednoduchý kluk, který vždycky říkal, já přece vím, že mě nikdy nikdo odtud nepustí. Já přece vím, že už tady fakt jako umřu. Sice existuje ta varianta, že by mě měli někdy propustit, že tady ano, doživotí není na doživotí. Doživotí je o tom, že po nějaké době bychom všichni měli mít šanci, na druhou, na třetí, na pátou, to je jedno. Že bychom všichni se měli dostat k tomu, že po nějakých letech bychom mohli být podmínečně propuštěni. Ale já jsem přesvědčený, že mě nepropustí nikdy. Prostě tomu nevěřím, to nejde. A Dana nemusela nikdy dostat do životí. Dana, když teda dobře se přiznala k jednomu skutku, no tak jí hrozilo maximálně 15 let, ona větší trestat nemohla. A kdyby se chovala normálně, tak ona by dostala nějakých 12, 13, 14 let a bylo v pohodě. Jenomže ona udělala tu hloupou chybu, že v jedné fázi toho vyšetřování najednou začala rozdávat rozhovory a tak hloupě, že začala toho Jaroslava Stodolu prostě pomlouvat, začala ho očerňovat, začala z něj dělat pitomce a tak dál. A trvalo to tak dlouho, až se Stodola prostě naštval a řekl, tak dobře, když teda ze mě děláš pitomce, tak tady to máš. No a v ten moment řekl všechno tak, jak to bylo. On totiž do té doby, jak jí miloval, jak pořád jako jí bral jako svoji ženu, která prostě ho taky miluje, no tak on jí vlastně celou dobu chránil. On nevypovídal proti ní, on neříkal nic tak, aby Dana Svobodová, a vidíte, já s těma jménama mám totiž problém. Jo. Já mám výbornou paměť, umím skvěle počítat a tak dál, ale některé jména mi prostě vypadávají. A přestože jsou frekventovaný, tak já, jak hodně mluvím, tak ty jména se mi tam motají. Takže se omlouvám. Dana byla prostě taková, že udělala tu chybu. Stodolová, dobře. Dana Stodolová udělala chybu v tom, že prostě Jaroslava pomlouvala a řekla si o to do životí. Stodola by nikdy neublížil. Jo. On prostě fakt tu ženskou tak miloval, ať byla jaká byla, když si o ní všechno přečtete, můžete si o ní myslet, co chcete, ale to je nepodstatný. Podstata věci je v tom, že Jarda ji miloval a on by na ní nic neřekl. Ale protože ona se zachovala hloupě, no tak ona si o to do životí opravdu řekla. A to je snad jako těm Stodolovým všechno. Jinak si zase můžete vyslechnout mraky všelijakých komentářů, ale z mého pohledu je to o tom, že ten Stodola vlastně jako byl kluk, který by nic takového prostě neudělal. A zase tady někdo bude vykládat, že já omlouvám někoho a že za něj tady kopu a že se snažím je vyvinit. Vůbec nic takového neříkám. Já jenom říkám svůj názor na člověka, kterého jsem měl možnost poznat, a myslel jsem si o něm toto, co jsem právě řekl, že láska dokáže šílené věci, to víme úplně všichni. Jak to dopadne s Danou Stodolovou, nevím a popravdě je mi to vcelku jedno. Tu neznám, v životě jsem ji neviděl, nepotkal, nemluvil jsem s ní. S Jaroslavem Stodolou jsem mluvil několikrát opakovaně a vím, že tento člověk je smířený s tím, že zůstane ve vězení, stačí mu to, že si tam může pořídit nějaký tabák a že tam prostě nějak přežívá. Já osobně si myslím, že je lepší okamžitě zemřít, než čekat ve vězení na to, až nastane ta konečnost. A tím bych to uzavřel. Moc vám přeji, ať se vás tyto věci nikdy netýkají. Mějte se krásně. Pokud se vám video líbilo, dejte odběr a zvoneček. Těším se u dalšího videa.